Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Jelikož jedu výzvu zdravě do plavek bez masa, chci vám ukázat tři jednoduché a chuťově výborné varianty plné bílkovin. Začnu s cizrnovou variantou. Do nádoby od mixéru si dám 500 g vařené cizrny a přidám jednu červenou cibuli a tři stroužky česneku. Vše zaleju olivovým olejem a dám do mixéru rozmixovat. Cizrnovou kaši vyndám z nádoby a přimíchám k ní sůl, saturejku s oregánem a 30 g sušených rajčat. Všechno pořádně promíchám. Těsto pěkně drží při sobě, takže nemusím přidávat žádnou mouku. Teď už jen udělám z těsta placky a vyskládám je na plech vyložený pečícím papírem. Placky dám péct do vyhřáté trouby na 180 stupňů a nechám je tam tak 15 minut. Na upečené placky opatrně horké jsou totiž hodně křehké. No a jdem na další variantu. 500 g uvařených fazoní si dám do nádoby od mixéru a přidám k nim dva stroužky česneku a jednu jarní cibulku. Zakápnu olivovým olejem a opět vše pořádně rozmixuju. Fazolovou kaši si přidám do misky a přidám saturejku s tymiánem a sůl. Směs ještě doplním o dvě mrkve nastrouhané najemno, ze kterých ještě lehce vymačkám šťávu. Všechno promíchám a přidám tři lžíce pohankové mouky. Z hotového těsta opět vytvořím placky a dám je péct do vyhřáté trouby na 180 stupňů na 15 minut. No a poslední varianta je čočková. 500 g vařené čočky si dám od nádoby do mixéru a přidám k ním tři stroužky česneku, jednu větší žlutou cibuli a opět dvě lžíce olivového oleje. Vše si rozmixuji do hladka. Čočkovou kaši si dám do misky a přidám k ní kmínce saturejkou a majoránkou. Taky sůl a zelenou část ze dvou jarních cibulek na barvu. Všechno pořádně promíchám a přidám i tři lžíce pohankové mouky. Z hotového těsta vyrobím placky, které nechám péct ve vyhřáté troubě na 180 stupňů přibližně 20 minut. Hotové placky si můžete dát, s čím vás jen napadne, třeba s pečenou zeleninou nebo jako přílohu k zeleninovému salátku. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně!